Dobrý den, tady Mirek Hanuš, hlásím se vám ze své letní pracovny, abych vám přečetl k zamyšlení úvahu z cyklu Uvízlé věty Karla Hvižďaly, která se jmenuje Liberální nebo autoritářský stát. Liberální nebo autoritářský stát? Otázka zní banálně. A hledat na ní sofistikovanější odpověď, to chcete otázce v prvé řadě porozumět. K tomu je třeba opustit stará zaběhaná schémata myšlení, tedy pracovat na formě vyjádření. A to v důsledku znamená opustit i hotové pojmy, které po nás stečou jako déšť po pláštěnce. Pokud se o to nepokusíme, skutečnost pro nás zůstane vždy ukryta za oponou frází, banalit a klišé a ocitneme se ve fázi bezduchého očekávání. Další možnost je zevrubně se zabývat jinou perspektivou či širším kontextem, který jsme si donedávna nebyli ochotni připustit. Jinými slovy, národní narrativ je třeba neustále dekonstruovat. Podíváme-li se ale na globalizovaný svět z dostatečné výšky, jak to učinil anglický novinář Robert Lucy v knize Soumrak západního liberalismu, zjistíme, že pro 9/10 lidstva, která z větší části dnes dohání západ, jak vidíme v Číně, v Indii či jinde, není duchovní pokrok lidstva vůbec žádným tématem. Tento fakt nám připomínají i další dvě knihy, které se na trhu objevily v nedávné době a bohužel ještě nebyly přeloženy do češtiny. Ač nevykazují filozofickou hloubku, jejich rozdílné historické perspektivy nám přesto předvádějí pnutí, které může tříbit naše myšlenky a vyvést nás ze zbabělých myšlenkových mustrů, často ignorujících pohled na svět jako celek. Byli jsme hodně zahleděni do sebe a teď jsme překvapeni. Mohlo by to hodně pomoci nám, středoevropanům, jejich školství ještě stále neučí lidi hledat pravdu, ale předkládá nám různá sdělení k víře. Jednu z knih s názvem Hast the West, Lost It, česky asi Prohrál západ, napsal Kishore Mahubani, profesor Národní univerzity v Singapuru. Autorova odpověď zní jednoznačně. V budoucnu už nebude světu dominovat západ, ale Čína. Tomuto názoru tvrdě odporuje nová kniha Roberta Kagana s názvem The Jungle Grows Back, džungle se dál rozšiřuje, s podtitulem Amerika a náš zranitelný svět. Robert Kagan vede think tank v Brookings Institutu a píše sloupky do Washington Post. Oba autoři se dle dostupných rešerší shodují na tom, že Západ je v defenzivě. Jeho zlaté časy jsou za námi. Mahubani z toho má radost, Kagan má starosti. Historické příběhy, které nám předkládají, jsou zásadně odlišné. Negativní u Mahubábího a pozitivní u Kagana. Při pohledu do budoucnosti je tomu opačně. Mahubábí se dívá dopředu pozitivně až radostně, Kagan pesimisticky a zachmuřeně. Mahubani staví své argumenty na číslech. Říká, 1800 let až do roku 1820 Čína a Indie byly největšími ekonomikami světa. Pak světu 200 let dominoval Západ. To autor považuje za odchylku od hlavní cesty dějin, což ovšem prý brzy skončí a Čína bude zase nejsilnější hospodářskou velmocí. Doslova říká, opět bude nastolena normalita. Tím se jen potvrdí starý historický nárok na čínskou dominanci. Podobně se o odchylce zmiňuje i Kagan, ale nemyslí na ekonomiku, nýbrž na politické uspořádání světa. Jeho historické vyprávění začíná před stolety, když se po první světové válce v Evropě zrodila řada demokratických režimů, mimo jiné v Německu a v Polsku.
Spojené státy se nevměšovaly do evropské politiky a nechali ji, aby se vyvíjela samostatně, což mělo za následek, že po 20 letech se hodně demokratických zemí proměnilo v autoritářské státy. Historie tak zrodila Hitlera a Stalina. Z toho se USA poučili a po druhé světové válce se ujali vedoucí role, aby bránili liberální řád. Nejprve jen ve staré Evropě a později i ve střední Evropě. Díky tomu 7 dekád po druhé světové válce nastal v Evropě relativní ráj. Tomu se Mahubány směje, protože podle něj bolestivá pravda ukazuje na něco jiného. Pokus vyvážet demokracii přinesl v řadě zemí mnoha lidem jen utrpení. Kagan to zcela nepopírá a přiznává, že si ale musíme pamatovat, že to všechno snad bylo nevyhnutelné, aby se dosáhlo konečného cíle. Vítězství ve studené válce a prosazení liberální demokracie v celé Evropě. A to se v roce 1989 stalo. Pro Mahubányho takové tvrzení představuje neuvěřitelně arrogantní postoj a pouhé opium západu. Říká, kdo si myslí, že je svoboda a demokracie nejvyšší cíl, který představuje ráj na zemi? Jenom západ. Jenže historie je na země kouli pro všechny. Vstupem Číny se zase vrací zpět, kde už kdysi byla. Kagan souhlasí s tím, že liberální pořádek představoval odpor proti dějinám a lidské přirozenosti. Mahubány tvrdí, že omyl západu byl ve víře, že se stoupající životní úrovní stoupá i touha po demokracii. S tím Kagan souhlasí. Ale v tento okamžik se dostanou oba autoři do největšího sporu. Kagan trvá na tom, že politika musí bojovat proti lidské přirozenosti a snažit se přivést lidi k liberální demokracii. To je podle něj ta hlavní mise, která by měla zajímat celý svět. Mahubány naproti tomu zastává názor, že nikomu se nemá nic přikazovat a každý si má zvolit, jaký systém je pro něj přirozenější a nejsvobodnější. Mahubány obhajuje svobodu, ale nikoliv svobodu pro všechny. A vidí velký rozdíl v tom, že Čína, na rozdíl od Spojených států, nemá mesianistický komplex a netouží potom svět změnit. Jeho velká říše by byla podle něj šťastná, kdyby se podařilo žít v multilaterálním světě, kde platí jasná pravidla. Přidává ale hned výhrušku. Buďte k Číně milí, nebo brzy nebude Čína milá k vám. Celkový dojem z obou knih, jak shrnul Der Spiegel, je zřejmý. Kishore Mahubány působí klidně a vyrovnaně. Robert Kagan je mrzutý, jelikož vidí v protivníkově prohlášení rozpory. Nenachází žádné perfektní řešení, protože Čína není bezmocná, jak se snaží prezentovat světu. Vládne tam diktatura jednoho stranického aparátu, který své zájmy prosazuje velice brutálně. Otázka je, proč by měl Západ Číně důvěřovat, že se bude chovat jinak v zahraniční politice, když i Mahubány končí své úvahy výhruškou. Komentátor Der Kubiubait napsal, těžko můžeme věřit tomu, že Západ by mohl proti Číně prosadit nějaký svůj liberální pořádek uspořádání světa. Proto náš cíl musí být mnohem skromnější. Dosáhnout alespoň patové situace, která umožní mírové soužití. Za takové situace bychom si měli my, Evropané, uvědomit, že 60% obyvatelstva žije v 5 největších evropských státech a přibližně 150 milionů z celkového počtu 512 milionů žije v ostatních 22 státech. Proto si nelze vůbec představit, že takový stát, jako je Česká republika, by mohl uchránit vlastní suverenitu a své zájmy sám
proti více než miliardě Číňanů a dalším autoritářským státům. Být proti Evropské unii a NATO za takovéto situace by znamenalo vzdát se svobody, za níž musíme bojovat stále znova. Jednoduchá srozumitelnost a danost je jen výsadou mrtvých věcí či populistů, kteří se nám snaží vnutit umělý řád. Bohužel ve střední Evropě je jus resistendi, tedy právo odporu, velice oslabené. A proto jsme ohroženější. A to bychom si měli uvědomit, abychom se nechovali stejně jako v letech 1938 a 1939, ale i později v letech 1945 až 1948, kdy jsme se místo silného vzdoru proti diktaturám sami do značné míry podíleli na devastaci zbytku křehké masarykovské demokracie. I tenkrát nám mocní slibovali a dnes slibují, že všechno bude rychlejší, efektivnější a lidé se nebudou muset o nic moc starat, zmizí žvanír na vesněmovně a budeme mít klid na práci. Jinými slovy, lidé budou vysvobozeni z politiky, které tradičně nedůvěřují, jak říká Jiří Přibáň v knize Hledání dějin. Pokud se nám nepodaří se s touto situací vyrovnat, učiní z nás, kteří se staneme oběťmi, v krátké době i spoluviníky a ztratíme se zase sami v sobě. Živí lidé by zase skončili na hřbitově své vlastní samoty. Zavládla by opět nepřítomnost smyslu. Nápomocí v odporu nám v tom paradoxně nakonec mohou být právě bohatí Číňané, Indové či Rusové, kteří se zabydlují v Londýně, Paříži, Bruselu i Praze a kteří nemají většinou vůbec žádný zájem na tom, aby se kultura kapitalismu, tedy estetika i etika této civilizace, narušila. Vždyť kvůli ní se na západ, tedy i k nám, stěhují a kupují zde nemovitosti. Svět se nakonec vždy vyvíjí jinak než v apokalyptických či vítězných snech proroků. Ty nás mají jen probudit z letargie a zbabělého smíření. Žádná poslední pravda neexistuje. Hezký den a příjemné dumání o životě a světu vám přeje Mirek Hanuš.